je to pravda, no, Brno nás prvních 15 minut trošku zatlačilo, asi tam od nás byla mírná nervozita, každý si uvědomoval důležitost tohohle utkání. Na druhou stranu po těch 15 minutách si myslím, že jsme se oklepali a kontrolovali jsme hru, možná jsme i diktovali tempo tak, jak jsme chtěli, hodně jsme je presovali a vyústilo to v pár šancí, které se nám bohužel v první půli nepodařilo proměnit. Nicméně ve druhé půli jsme se prosadili z penalty a závěr zápasu už byl pro nás hodně komplikovaný tím, že jsme dohrávali v deseti. Nicméně i tím, že jsme dohrávali v deseti, tak si myslím, že jsme Brno nepustili do žádné vyložené šance, takže neříkám, že jsme se nestrachovali o výsledek, ale měli jsme to pod kontrolou. Tam tomu chybilo asi pár centimetrů, já jsem cítil nějaký kontakt na noze, nevím, jestli to byl balon nebo jestli to byla noha soupeře. Takže to mě samozřejmě mrzí, no, to chybilo pár centimetrů a mohli jsme jít do vedení už první půli. Tak samozřejmě, že to bylo náročný, Brno nás zatlačilo. My jsme měli v zádech jednogólový vedení, takže jsme viděli, že už nepotřebujeme se tlačit tolik dopředu. Takže jsme si spíš zalezli a čekali jsme na Brno na vlastní půlce. Ale kluci v obraně to zvládli fantasticky a všechno tam uskákali a nepustili Brno do žádné šance. Samozřejmě vždycky ty tři body v tom prvním zápase jsou pro ten tým takovou spruhou a pro nás to je jenom dobře, že jsme ty tři body získali, ten zápas zvládli a teďka se nám může lehčeji dýchat a jsme samozřejmě strašně šťastní, že jsme to zvládli. Máte pravdu, byly to těžké podmínky, ten zápas byl hodně soubojový, lítalo tam hodně dlouhých balónů. Myslím si, že v první půli jsme měli i víc ze hry, měli jsme tam nějaký šance a v druhé půli přišla ta penalta. Naštěstí jsem ji proměnil a ty tři body jsme získali, takže zápas to byl velmi těžký, ale byli jsme o něco šťastnější a myslím si, že jsme si ty tři body zasloužili. No tak já už, jak jsem říkal do nich rozhovor, jsem v té přípravě kopal těch penalt i na tréninku hodně i v zápase, takže jsem byl určený, věřil jsem si a hned jsem pro ten balon šel a jak říkám, naštěstí jsem ji proměnil, no, ale od začátku jsem byl rozhodnutý, že ji budu kopat a podařilo se.